Free Time Gamers. Ahoj, já jsem Joky ze studia Freetime Gamers a dneska tady máme jedno video, které je celkem takové startovní, specifické tím, že startovní, protože začínám novou sérii a ta série se bude týkat hry Minecraft. A jednoduše, protože tato hra už podle mě není takový mainstream, už se to prostě tak moc neřeší, nehrajou to jenom děti, jak se říká, protože podle mě to nikdy hráli jenom děti. Ale teďkom už jsou prostě jiné hry, které se více hrajou a prostě na ten Minecraft už se nějak pomaličku s tím způsobem zapomíná. V tom případě já chápu, že to možná bude méně zhlednutí a podobně, ale mě to asi bude více tak bavit. Takže to je důvod, proč jsem si vybral zrovna tuto hru. Za prvé to relax, za druhé jsou tam nové věci, což nevím, jestli zrovna jako plusová hodnota, ale dejme tomu, že ano. A za třetí, já se moc v tom nevyznám, co tam všechno, co tam není. Takže aspoň si společně můžeme projít ten svět, jak to vlastně už všechno funguje a podobně. Tak já myslím, že nemusím zdržovat, videa budou vlastně dělané formou sestříhu. Chtěl bych to tak udržet do 15 minut na jedno video a myslím, že by to tak mohlo stačit těch 15 minut. Pokud to bude dobře sestříhané, tak to bude taková ideální volba. Tak, vytvoříme si tady nový svět, bude se jmenovat Radost pohledy. Bez háčku, protože ty háčky vypadají divně. Tak, dáme si samozřejmě survival, seed si dáme, třeba nová série, série 3TG, takovej seed podle mě nikdo nemá, doufám, že bude úspěšný. Tak, dáme si struktury, samozřejmě, co to je všechno nového. Wow. Necháme to tak, jak to má být. Cheaty necháme vypnuté, bonusovou čestku si dáme, proč ne, že jo? Uvidíme, jestli tam se něco změní, jestli tam něco přidali a podobně. Takže... já myslím, že můžeme jít do hry. Tak, uvidíme, jak nám to půjde. Uvidíme, kde se hlavně objevíme, protože to je taky celkem důležité. Ale vypadá to, že jsme se objevili na celkem fajn místě. Slepičky, výborně. Wow, takže celkem dost věcí tady máme. Tak, pozbírám si ty sticky, pozbírám si úplně všechno. Vlastně počkej, jak se to dělalo, shiftem nebo? Wow, cože, new res. Počkat, cože? A proč se mi to jabko dalo? Tady. Wow. Já nemám žádné mody, to tak je. Shiftem, jo, jasně. Tak. Já myslím, že tu bednu můžeme rozbít a vydat se... Halo? Co? No, jsem si myslel. Asi, že to prvotní načítání hry nějak nedořešili. Nevím. Tak. Tady máme rovnou poušť, což je super, tam máme... Wow, já myslím, že můžeme být úplně spokojení s tímhletím místem, kde jsme se objevili. Ten cít byl opravdu, opravdu dobrý. Přijím, že utíkám strašně pomalu, ale buď se mi to jenom zdá, nebo fakt nevím. No já myslím, že takhle na rozkoukání... Já se podívám, kolik je hodin. Abych zbytečně přepískl čas. Já myslím, že bychom se mohli z začátku podívat do tamtoho biomu, hnedka vedle té pouště. Jelikož tam zaprvé nebude moc pršet, takže to bude takové ideální pro natáčení. A za druhé, tady máme stejně všechno blízko, jak tam jsem viděl někde hory, nebo skály, nebo co to bylo. Takže bychom měli mít aj celkem pěkný přístup k surovinám. A vlastně na kopání si můžeme vidět pod sebou hnedka nějaký branch mine, takže pohoda. Ještě se ale jednou podíváme do kacu na ten strom a podíváme se na ty recepty na kraftění, protože to mě celkem zajímá, jak to vlastně funguje. Já jsem sice, jak jsem říkal, hrál, nebo jestli jsem to říkal, nevím, já jsem už chvíli hrál vlastně před tím natáčením asi tomu 15 minut, ale jen tak jakoby zběžně, abych se podíval, jestli je něco nového a na moc jsem toho nepřišel teda.
a jelikož jsem měl kreativ, tak jsem ani neměl vlastně ty recepty. Nebo měl? Nebo jsem si jich prostě nevšiml, nevím. Jednoduše. Tak. Já myslím, že někde poblíž bychom si mohli udělat základnu. Někde poblíž té pouště. Možná jsem to mohl udělat rovnou tady, ale já myslím, že si najdu nějaké lepší místo. No, tak já myslím, že jsme asi objevili, je, semínko, výborně. Já myslím, že jsme tady objevili místo, kde bych si chtěl postavit, nebo spíš vykopat svůj dům. Plánuju tady dovnitř tohoto kopce. No, tedy ještě budu muset upravit samozřejmě. Ale do této kopce budu chtít udělat prostě nějakou díru, která už tady dokonce je, výborně. What the fuck? To mi jako bude při každém něčem jako psát, že mám nový recept? To snad ne. Tak počkat, podíváme se na to ještě tady jednou. Takže máme tady nějaké recepty, jo. Když to kliknu dvakrát, tak se samozřejmě zavře, já jsem vůl. A craft table. Tak jo. To je, samozřejmě jsem pochopil, co to znamená, že to úplně ukáže úplně veškeré věci, anebo jen to, co můžu skraftit. Ale zatím nevidím žádný rozdíl. To asi bude tím, že mám jenom dřevo, už nemám žádné jiné suroviny. Tak, a tady můžeme dokonce něco jako hledat, jo. Jako nedostane to ujednodušení, ale potom tak to... Jo, to vám samo dosadit do té crafting. Tak to je na prd, to se mi nelíbí, to se mi moc nelíbí popravdě. To je škoda, to je... Tak to je zrovna třeba věc, která mě neoslovila. To mě víc oslovila ta létající tráva. Takže to je hodně zjednodušené. Za chvilku to za vás bude bojovat, ta hra. Ach jo. Za chvilku vlastně se budete jenom dívat, jako vy teďkom na video. Takže tady, jak je ta voda, tak tady bude moje podlaha a tak nějak to bude. Tak já mám tady kaftovačku. Vykupujeme pár kamenů, že jo? Máme achievement, super. A měl bych si udělat první nástroje, že jo? Sice už sekeru dřevěnou a krumpáč mám. Je takhle, takže u červený to ukáže, na co nemám věci, zřejmě. A nebo jakoby mám, ale musím je teprve ještě nějak rozcraftit. A to, co svítí jakoby už je normálně, tak to bych už rovnou mohl vycraftit zřejmě. Že jo. Asi jo. Vypadá to tak. Tak já budu potřebovat motiku, protože já myslím hlavně na jídlo, jak je u mě známo. Naštěstí myslím, že semínka tady nebude, o semínka tady nebude nouze. Určitě jich máme 12. Tak, já udělám si zahradku někde tady, do té vody. Tak, já myslím, že to bude stačit. Je to ještě nějaké jedno poličko. To jsem dával úplně zbytečně. Tak, pojď. Ať tu mám průchod. Pokracím ještě strom. No a já myslím, že pro první dílo této série by to mohlo být tak dostačující, protože, jak jsem říkal, nechci dělat moc dlouhé ty díly.
asi spíš takové ty 15 až... No, 10 až 15 minutové videa. Takže myslím, že to bude tak akorát. Takže v tom případě já vám moc děkuju za shlednutí a doufám, že vás tato série zaujme a že se na ní budete chtít dívat. Protože já budu jenom rád, pokud ano. Tak já vám moc děkuju za shlednutí a uvidíme se u dalšího videa. Tak zatím ahoj.